Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady opět komentované replay, takže se dneska zase společně podíváme na nějaký replay, který jste mi poslali na můj e-mail. No a tentokrát, abych se tak trošku přiznal, mám už nějaký vybraný, takže přibližně tuším, co nás bude čekat. No minimálně vím, s jakým tankem se ten replay odehraje. Pojďme se na to společně podívat, takže pojďme rovnou na bojiště. A dostáváme se přímo do bitvy. Dneska teda budeme sledovat hráče Karel z klanu 5CSMR, takže tímhle ho taky zdravím. A tenhle ten replay jsem vybral hlavně kvůli tomu, jakým tankem bude odehraný. Ano, vidíte správně, Eber 75 FL10, francouzský kovový tančík na osmičkovém týru. Můžeme vidět, že Karel se teda dostal na mapu Lakeville a měl hodně veliký štěstí na matchmaking, protože tady si se vidím osmičkový týry, ale hlavně tady vidím sedmičky a šestky, takže tohle by mohl být pořádný masakr. Na druhou stranu, dobrý matchmaking u tohoto tanku není tak úplně rozhodující, protože tenhle tank je stejně papírový, takže ho proběhou i ty šestý týry. Máme tady první cíl, budeme střílet a nebo radši ne? Teď otázka. Rozradit svou pozici a nebo radši ne, ale v tuhle chvíli si tak nějak říkám, jestli Karel vůbec objevuje ty tanky, co jsou uprostřed. Každopádně máme nějako tamhle uprostřed města, jezdí na tam T-34-85, na tu pozor, zatím si teda můžeme podívat dole na vybavení, tady Karel tu má 30 APCR, což je základní munice, 20 heatů, takže goldový náboje a 6 výbušných, malý opravy, malá lékárnička a jídlo pro posádku a máme tu první ránu za 171, pěkná rána, i když docela riskantní, tady se zatím docela dost riskuje, dokonce i asistence. První zničený tank, výborně, a hnedka nepřátelský osmičkový lehký tank, takže Karel odvedl dobrou práci. Zbavil se nepřátelského lehkého tanku na osmém týru a sám je pořád ještě nepoškozený, takže pořád ještě může pro tým toho udělat docela dost. No uvidíme, jak se mu bude dařit, ve městě tady má Cromwella, připravuje si zrychlení. A vyjedeme po Cromwellovi? Jedeme na Cromwella, přesně tak. Ale na ten zásobník si myslím, že to nevíde. No, mohlo by a nemuselo. Vyšlo to, krásně. Cromwell vůbec nepochopil, co se stalo a byl zničen. Ale pozor, náraz do T-34-85 by mohl znamenat klidně konec téhleté bitvy. Ono, Eber je docela lehký tančík. Další zničený tank, třetí zničený tank za takovou chvilku. Dobrá práce, i když tohle byly šestý týry, Cromwell a T-34, i tak někdo je zničit musí, tak proč ne zrovna hráč, který ho dneska sledujeme? E25 tu máme, jedna rána, E25 se ale otáčí rychle, takže tady je to problém. A pozor, vyjíždí nám sem oni a do houfnicí střílí za 429. Další rána, tohle nevypadá dobře, Karel hodně rychle ztrácí HPčka. Připletl se moc mezi těžký tanky. Tady ve městě přeci nemá lehký tank co dělat. Já bych asi spíš vybral tu bažinu. V začátku bych najel do bažiny s tímhle tankem, objevil nějaký nepřátelé a pak se možná přesunul na prostředek. No, Karel to hraje opravdu velmi agresivně a spolehá na rychlost a pohyblivost tohoto tanku, což se taky dá, ale je to nebezpečný, protože tenhle tank se strašně špatně otáčí. Kvůli těm kolům samozřejmě. Vyjedeme na oni. Čem pozor, kraje ho tam ještě nějaký panter vzadu. Oni nekouká. Oni nic netuší a dostalo krásný dva goldy přímo do boku. Dobrá práce a už se nabíjí další zásobník. Super, i když tady do toho boku by ani ty goldy nebyly potřeba. Ono to Eber má tu průbojnost. Ne, že ne, na základní munici 180 a na goldu 220. Ale jistota je jistota. Další rána a ještě jedna. Super, další dvě rány za 363. Tohle vychází hodně dobře. Karel už má 2103 poškození a 315 asistenci. Asi to není úplně práce lehkého tanku, ale má tenhle ten lehký tank dělat práci lehkého tanku? Já si nejsem úplně jistý, ono s těmhle kolovýma tankama je to veliký problém. Všímejte si, že chvílema Karel jede dopředu, chvílema jede dozadu, ono to je tak nějak jedno. Tenhle ten tank jede stejně rychle, ať už dozadu, anebo dopředu. Akorát nemůžete využívat toho zrychlení. Jede nám sem T-34-85M, ale to by mohl být veliký problém, Karel už nemá HPčka, je bohužel na ránu. On se tam předtím velmi špatně vyjel před to oni, když šel po té E25, což samozřejmě byla chyba, protože E25 se rychle otáčí, takže i ta E25 mu dala nějakou tu ránu. Neprostřelila a aspoň ta druhá rána prošla. Dobrý, myslím, že je čas zase na základní munici. Tady ty goldy už nejsou tak úplně potřeba, ono teda podle mě v této bitvě vůbec nejsou goldy potřeba. Spojenec tam má veliký problémy, potřeboval by pomoc. Dobrý, tak spojenec to zvládnu, tak už nepotřebuje pomoc. Tak teďka potřebuje pomoc naše základna spojenecká. Tam nám jezdí MT-25, jak se to mohlo stát? Karel už po ní jde, ale dobrý, někdo ji dorazil. Je to 9-9, vyrovnaný souboj. Trošku mě znervozňuje, že Karel už je vlastně na ránu, že kdokoliv ho teďka může dorazit, což je dost jako nepříjemný.
Ten je až v bažině vzadu. Nepřátelský typ 58 se utopil, dobře. No a pokud se nepletu, tak v tuhle tu chvíli je prostředek volný, protože když se podíváme na bažinu, tam máme škorpiona a ten britský těžák. Ve městě máme oni a víme, že za nimi je Jack Panther. Takže prostředek musí být volný. Artina je nehlídaná. Možná bych teďka na místě Karelcha si spíš dojel pro tu Artinu, ale uvidíme, co Karelch bude dělat. Karelch potkal toho Pantera, což není úplně příjemný potkání, protože ten Panther to nechtěl narazit. Dobrý, ale Panther je stíhač, takže toho by se možná dal nějak dostat. On se neotáčí až tak rychle jako ta E25. Teďka to teda Karel schytal od spojence, což mohlo ukončit tuhle tu bitvu. Naštěstí dostal jenom za 132, takže ještě má 8 HPček. 12, 10. A Karel už má v tuhle tu chvíli 5 zničených tanků. Hraje to opravdu na takový ten styl, kdy prostě projíždíme s těma tankama, střílím do boku, projede v rychlosti kolem nich a hnedka se zmizí. Je to nebezpečný, ale může se to vyplatit. A v tomhle případě můžeme právě vidět, že tady Karelchovi se to opravdu vyplatilo, protože zatím ta bitva vychází překvapivě dobře. I na těch 8 HPček. Karel si tam nabil výbušnou munici, protože ano, i výbušná munice je v tomhle případě dost dobrá. A asi hádám, že Karel se chystá buď na škorpiona, a nebo na tu Artinku, ale nejdřív tam bude určitě ta Artinka. Škorpion jel na spojeneckou základnu. To je překvapivý. 12-12, rozhodně tahle ta bitva ještě není vyhraná, tohle to bude možná ještě docela dost napínavý. Oba dva nepřátelé se dostali ke spojenecký základně. Vyhraje to vůbec. Každopádně Artinka myslím, že tímhle skončila. Tak tohle byla škoda a i to hečko zrovna teďka selhalo. Tohle je čas na základní munici. Tam je jistota. Jestli ta Artina teďka trefí, tak je to konec. Ani nemusí úplně přesně trefit. Dobrý, tak Karel ti totálně rozstříjel právě teďka výbušnou municí. Co teď? Kepovat? A nebo jim jet dozad? Asi bych kepoval, ale Karel chce zautočit. Chce ještě nějaký poškození, chtěl by třeba 7 zničený tank, protože podívejte, on už má 6 zničených tanků a 2999 poškození, tak to je skoro na 3000. Skoro, chtělo by to ještě tu jednu ránu, aby tam 3000 byly. Super! A škoda, že ta druhá rána neprošla, i když myslím, že stejně by to ten těžák nedorazilo. I tak, tohle byla krásná bitva, krásná rychlá akce s Eber 75 FL10. 6 zničených tanků, 3172 poškození a 315 asistence. Byly tam sice menší chybičky, hlavně v tom městě, kdy opravdu vyjet na tu E25 nebylo úplně rozumný, ale nevadí, dopadlo to dobře a to je hlavní. Na této tý bitvě se mi dost líbila ta kombinace té munice, že chvíli střílel základní náboje, potom střílel goldy na toho těžáka, na to oni a potom tam nabil tu výbušnou munici, když viděl, že proti němu stojí papírový tanky, který tím prostřelí a dá jim veliký poškození. Takže to se mi opravdu líbilo, ta kombinace munice a celkově hodně zajímavá bitva. Ještě bych teda zdůraznil, že tady vidíme na Eber 75 FL10 halloweenský maskování, myslím. Ano, je to halloweenský maskování. Takže opravdu tohle to byla krásná bitva. A pojďme se ještě podívat na výsledkovou tabulku, protože tohle to by klidně mohla být epická bitva. Když tu máme 6 zničených tanků a takový poškození, pojďme to zjistit. No a tady už můžeme vidět výsledkovou tabulku, protože Karel mi to poslal přes bot replays, takže se na to můžeme takhle krásně podívat, což je super. Epická bitva tu teda nebyla, vzorný tankista první třídy, ale i tak super, myslím si, že to bylo jenom těsně, to M-ko by tam klidně za těch 6 zničených tanků mohlo být, ale nedopadlo to, snad to dopadne příště. K tomu ještě 3 menší medaile, velká ráže a válečník, takže tohle to bylo opravdu super. Dobrá práce, ještě se můžeme podívat na týmový skóre, který nám říká, že Karel měl teda 3328 poškození, takže tam byla ještě nějaká rána naslepo, asi do toho BC12 je tam ze začátku, k tomu 6 zničených tanků a v základu 1209 zkušeností. Taková hromada zkušeností a přesto to není na M-ko, to se opravdu dost divím. Máte někdo s tím Eber 75 FL10 už M-ko, pokud ho máte v garáži? Jestli jo, tak mi to napište dolů do komentářů, protože mně se to taky nedaří získat a jestli Karel ho nedostal za takovouhle epickou bitvu, tohle přeci byla epická bitva, tak to je opravdu dost zvláštní. Ještě se můžeme podívat na detailní zprávu, která nám říká, že Karel vydělal 37 000 kreditů bez prémiového účtu a ještě k tomu střílel i chvílema goldovou munici, takže i tak vydělal takovýhle krásný balík kreditů. A za to velký palec nahoru, dobrá práce. 26 střelů, 25 zásahů a 20 průstřelů, což je dost pěkný. Je vidět, že opravdu tenhle ten tank je přesný, že to dělo je docela spolehlivý. Když se podíváme sem dolů,
tak můžeme vidět, že ještě s nějakýma těma bonusama Karel získal 1898 zkušeností a 79 volných zkušeností. Takže já si myslím, že tohle to byla krásná bitva, kterou jsme viděli, takže já gratuluju k povedené bitvě. No a my se pojďme asi pomalu rozloučit zpátky do garáže. Vrátili jsme se zpátky do garáže a tím se pomalu dostáváme na závěr dnešního videa, dnešního komentovaného replaye. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo, ale hlavně, že jste se u něj bavili tak, jako jsem se u něj bavil já, protože pokud ano, tak tohleto video rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem, pokud byste chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr a taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet, napište mi nějaký superový komentáře, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa, třeba u nějakého dalšího replaye. Takže zatím čau!